Sirup neví, cánot neví, čak. Sirup neví. Kýčeš. Je to asi já třeba. Před bedem? Já mi kýčeš. Před já nevím normálně. Je spáno. Co je třeba? A čistka nejde. Dávan, ať se ať výčakom dávan. A nevěde, bo bačo je nevěde. Juk čas nese vod atka sam. Vodi nese. Zenere sam genal bi ja. Ape si... Ben mitsun ve tsitsun ut. Eto ne an kan yok. Kiz ya reskere.